zkušenost a moudrost dědů dodala nám abecedu, co se dělat má. Třikrát měř a je to nutné, mistr tesař též se utne, pod svícnem je tma. Jistě také máte za to mlčeti, že je to zlato, to je výchova. Ovšem sotva kryje líná huba, neštěstí je holé doslova. Protože přísloví chytrému napodí, za ruku ho vodí. S každým dá si velkou práci, radí v každé situaci, ovšem jen když se hodí. Dobrý tovar sám se chválí, ale zdrž se samochválí, za omyl pak plať. Rovný rovného si hledá, hodná pana v koutku sedá, teď mi babo rať. Ten, kdo špatně vybírá si, potom asi rve si vlasy, neboť vedle šlá. Kdo si z mnoha vybral prýmá, správný odkaz v paměti má, je to šťastný chlap. Protože přísloví chytrému napodí, za ruku ho hodí. S každým dá si velkou práci, hradí v každé situaci, ovšem jen když se hodí. František Ladislav Čelákovský by to asi nerad slyšel, ale já vám říkám, že člověk, který by si umínil, že bude jednat podle pořekadla přísloví, by brzy nevěděl, kam dřív skočit. To máte na jedné straně třeba líná huba holé neštěstí a proti tomu hned mlčeti zlato. Tak co s tím? Dělají-li dva totéž, není to totéž. Já vám dám příklad. Navštívila můza jistého skladatele, já ho nebudu jmenovat, byl to Zdeněk Marat, a měli spolu melodii. A tady to začíná. Na tu melodii se vrhli dva textaři. Ivo Fischer, Ivan Mládek. Já jenom nevím, jestli nedošlo k nějakému omylu, protože píseň napsal Zdeněk Marat. Textoval Ivo Fischer a je to píseň pro mladší sestru, ale moje mladší sestra vlastně nemá hudební sluch. Neměli byste něco pro staršího bratra? Hrají, pěkně hrají a ta melodie škálu má pestrou. Tepně, tepe, tep, dech se tají. Srdce hudba opájí. Hrají lidi zlatí, nikdy neuškodí být mladší sestrou. Podoba se zázračně ztratí a jen šťoura pozná jim. Komu píseň schází, zaplatí dva mázy, vypít je smí sám. A pak nocí temnou zavolat smí se mnou, vím, odkud ji znám. Goodbye, Piccadilly, teď jsem ty perery blíž každou mílí. Snad jsem kmet a ne dosti čilý, ale nezapomínám. Ní přines pošťák, my dnes to mi píše určitě Dana, nebo že by spíš psala Jana, vida už si přilejzá. Pane Jana, to spíš a na její samotné dlouhá chvíle, láskou klokotá krev mi v žíle, tak se kouknem přes brýle. Je čtvrtá upomínka,
tě mám platit proud. Čtvrtá upomínka, vím, hrozí mi soud. Psaní daně druhé, Janě třetí, ani já rychle zašlu, že se ponížím na to kašlu, o obnos je požádám. Čtvrtá upomínka, že mám platit proud. Čtvrtá upomínka, vím, hrozí mi soud. Napíši to, že když mi to pošlou, tak se soudy mě vyhnou. Hlavně mi to však neustřihnou, pod mě dneska nelze žít. Některá přísloví jsou téměř recesní. Tak co byste si představili, kdybych vám například řekl Bradička apoštolská a Fousky ďábelské. No co s tím? A přitom to naprosto přesně vystihuje tenhle ten příběh. Zdrav! Buď zdrav! No, buď zdrav! Trénuješ doma, viď? Od rána do večera. No jo, máš to tady krásně na to zařízený interiér. Pane, no díc jsi taky jednička v našem klubu, že? A od neděle seš přímo, řekl bych, hvězda. Hele, počkej, nech toho. Já ti musím pogratulovat jménem celého našeho výboru za to, že dostaneš tu zlatou plaketku, víš? Takový to vyznamenání zlatou na neděli. No, teď i v rádiu, prosím tě, o tobě mluvili. Nádherně o tobě mluvili. Jak si čestně přiznal, že si ten gól přistrčil rukou, aniž to soudce viděl. To bylo ohromný, no, víš, že jsou v klubu všichni na tebe strašně hrdí? Neudělej si něco, hele, neudělej si něco. Jsou na tebe strašně hrdí. Vždyť si se zachoval čestně, poctivě. To je hlava, tohle to není míč, ty. Tak jak vidíš něco šišatýho, tak už myslíš, že to je na kopání, víc. No, a všichni tě pozdravujou, strašně tě pozdravujou. Jo, a starý Sejkora, víš, co mi říkal starý Sejkora? On mi říkal, abych se tě zeptal, kolik ti za to jako dali. No ne, počkej. Já se s tím nestotožňuju. Jo, já vím, že to nebylo možné, no, samozřejmě. No, pochop to, že jako v takovém okamžiku taková sobeckost to přijde, že jo, sobeckost, no. Člověk myslí na sebe a na popularitu a nemyslí na těch 10 ubohých kamarádů, že jo, na ten kolektiv, který tam běhá se vyplazeným jazykem takhle po hřišti, že jo. Přijde o prémie, přijde, že jo, přijde o postu, přijde o všechno. No tak to už to je potom těžký. A bylo to zbytečný, kdyby jsi věděl, jak to bylo strašně zbytečný. Ty to nikdo neviděl vůbec. To jsi mohl krásně zapřít, ale já vím, nikdo to neviděl. Soudce to neviděl, soupeř to neviděl, ten jejich pitomej brankář to neviděl. No, už to bylo odpískaný dokonce a ty najednou přijdeš, zvedneš ten svůj dlouhý pačmák prostě a jdeš, halo, halo, prosím, ne, to je on, pardon, promiňte, to byla ruka, to já jsem udělal rukou. No, takovýho vole já jsem v životě neviděl, teda nezlob se na mě. Ne, promiň, nevzrušuj se. Ale prosím tě, přece o toho je tam soudce, aby to rozhodnul, co se mu do toho pleteš. Soudce musí vědět přece, jestli je to branka nebo ne. Když dovolíš, no, ty víš, najednou to víš. Ale hlavně, prosím tě, musíš mezi ty pionýry, víš? To je důležité. Musíš mezi pionýry, abys tam pěkně přednášel o tom, jak to udělat, aby byl člověk čestný a poctivý. Buď zdrav. Jo, moment, abych nezapomněl. Kluci ti vzkazujou, že prostě v neděli nemáš chodit, definitivně s tebou přestali kopat, protože pochop to, že jo, jsou zklamaný, protože vlastně kvůli tobě v podstatě zůstali v té B třídě. No, takže se tady můžeš klidně takhle kopat sám, už jsi na to zvyklej. Hlavně, jestli nemáš půjčený ten míč, víš, od nás, no, tak buď zdrav, poctivče, buď zdrav. Krejčovská pana. Ty míry, já to tak odhaduji, to může být 88, 60, 88, tak nějak. Prostě šaty na míru padnou a sluší. Je to tak, třeba je to k nevíře, že z biskupa Putna dělá uhlíře. Je to tak, třeba je to k nevíře, že mnicha dělá Kutna, krunýře, rytíře, protože je to
to pravda od věka. Šaty dělají člověka, kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Do kavát jsme nahatý, od hlavy až po paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Podle kabátu se svět měří, lháři ve fraku každý věří. Protože je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo v hadrech čeká na štěstí, ten se načeká. To tak, dnes má šanci jediný, kdo se v pravou chvíli zmohl na Číny. Do kina, nebo třeba do baru, nechoď radši vůbec v šatech po staru. Je to pravda od věka, rifle dělají člověka, kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. I když nejsme nahatý, od hlavy až po paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Kolem lůžínců se svět točí, pro nic jinýho nemá oči, protože je to pravda od věka, rifle dělají člověka, kdo v kvádru čeká na štěstí, ten se načeká, jo, ten se načeká. Říká se, breptavý nejvíc chce mluviti, kulhavý choditi, slepý viděti, bez ruky dělati, blázen mudrovati. Teď bych prosil bez hudby a tučný zpívati. Světa kraj a zítra třeba zpátky, dál jsem a tam, všechny cesty jsou nám krátký, i když plný překvapení jsou a my snází. Jo, přijde den, kdy vyletěl bych z kůže, však pocit mám, že děláme, co můžem, když naše fidly nás provází. Máme prej zdraví ruce, ale obě pouze leví, práce nám překáží. Věř ten, kdo ty fámy o nás šíří, neví nám, že jen křivdí touhle lží. Já nechtěl mít nikdy přeplněný sítky, mým pokladem jsou tyhle starý skřipky, nám vlastně na tom světě nic neschází. Ale obě pouze leví, práce nám překáží. Věř ten, kdo ty fámy o nás šíří, neví nám, že jen křivdí tohle lží. Jo, třeba hned od pondělí k pátku, rád dívkám hrál bych schudí na památku, pak ještě kytici jim dám do vázy. Jen začnem hrát, tak vonět začnou růže, já pocit mám, že děláme, co můžem, když naše fidly nás provází. Máme prej zdraví ruce, ale obě pouze leví, práce nám překáží. Věř ten, kdo ty fámy o nás šíří, neví nám, že jen křivdí tohle lží. Já nechtěl mít nikdy přeplněný sítky, mým pokladem jsou tyhle starý skřipky, nám vlastně na tom světě nic neschází.
Hele, jablko, tady někde musí být strom, protože jablko, jak známo, daleko a tak dále a tak dále. No jo, jabloň nikde, podivný úkaz. A protože děti povídají, co činí a staří, co činili, blázni, co by činit měli, stateční, co by rádi činili, rozumní naopak praví, co se činiti sluší a patří. A tak se ptám sám sebe, co se patří a sluší? Nechodit ke kováříčkovi, ale ke kováři. Jo, tak můžem, jo, za chvilku. Tak jo, až se vás zeptám, tak víte, jo, víte. Jo, můžem, jo. Milí televizní diváci, na své cestě za zajímavými lidmi jsme se dnes vydali za mistrem svého řemesla. Jeho jméno sice neodpovídá jeho zaměstnání, ale přesto vám rád představuji Antonína Křehůlku, který je kovář. Umělecký kovář. Umělecký kovář. No. Kovář. A své povolání vykonává, no mistře, řekněte sám. No tak vykonává od 15 let. Od 15 let. A kolik vám je dnes, mistře? No tak, vzhledem k tomu, že mi bylo 65, tak to by bylo 50 let stojím tady u té kovadliny. Tak přátelé, tomu se říká láska k povolání. No, nic. No a mistře, když se tak ohlédnete... Co je? Ne, když se tak ohlédnete za těmi svými 50 lety, zažil jste jistě spoustu veselého i smutného. Nevzpomínáte si na nějakou příhodu? Ale já pak ne, ale radši bych vyprávěl nějakou švandu, aby bylo veselej, víte. Já si vzpomínám, když mi bylo 25 let, tak jsem choval takového mladýho řebečka neklidnýho. No a ten řebeček se porád cukal. A už mě namích, já mu povídám, ty mrcho, jestli se ještě jednou cukneš. Tak tě touhle rukou plácnu. No, mistře. On se cuk, já plác, on se svalil a bylo po něm. A to víte, majitel přijít, začal lamentovat, říkal, kluku pitomá, zabil si mi řebečka, zaplatíš ho, já povídám, nic platit nebudu. To zaplatí pojišťovna a vy ještě ceknete, že jsem to udělal já. Tak vás touhle pazourou plácnu. No, strejda šel do sebe a do těch pojišťovacích análů napsal, že na jeho milýho řebečka spadla maštal. A já vám povím ještě jednu veselou příhodu. To jsem touhle rukou plácnul násický bálu jednoho trumpetistu. Do smrti už si nezatroubil. A mistře, chtěl bych se vás ještě zeptat, promiňte, že vás přerušuji, televizní diváky by hlavně zajímalo, proč jste své práci zůstal věren celých těch 50 let a proč stále ještě pracujete, i když jde o tak těžkou a odpovědnou práci. No, celkem se to nabízí samo, že taky už po balonku není, kdo by to dělal. A u nás to byla taková tradice, víte, on byl pradědek kovář a dědek kovář, táta kovář, já kovář, brácha kovář, samý kováři. A řeknu vám taky, on je to hezký pocit, víte, to je nádhera, to žalvý železo, když tady z toho něco uděláte, to je, no všem nesmíte se spálit, to je po romantice, že jo. Já vám řeknu, když udělám takový hrábě, a teď vidím, jak s nima někdo hrabe, to je vám tadyhle hezky, hezký pocit. Tak teď to řekl mistr moc hezky. No a ještě dovolte takovou poslední otázku z rodiny. Co vaše paní a děti? Slyšel jsem, že máte spoustu dětí. No tak kluku mám 5, ale zdravý jako říp. A musím se přiznat tedy, dělaj mi radost. Dělaj mi radost, skutečně. Tak ten jeden, ten dělá u divadla. Kováře? Ale ne, baletu. Ten druhý dělá výkladní skříně. Tady nevykrádá, myslím, jako, že dělá to cizí slovo, jak se to dělá, aranžéra. Ano, už je vevnitř. Ano, už je vevnitř. A třetí, ten hraje na kytaru, čtvrtý dělá v hotelu vrchního a pátý běhá jako pošťák. Počkejte, mistře, ale nikdo z nich nechtěl být kovářem, tak jako vy? Ale jo, to všichni kluci byli do kovařiny diví. No jako, už jako malí děti měli takový kladívečka si udělali a dokonce jednou udělali takový malý podkůvky. Pokovali kočku, ta řvala. To víte, děti, no ale já když jsem viděl, že je to vážný, tak jsem te kluci.
teď mi ke kovadlině ani nepáchnete. Jak tam někoho nachytám, tak ho touhle rukou plácnu. To by tak hrálo, aby chodili domů špinaví, smradlaví, horkou ze ruce vytávny jako opice. Ne, kovařina pro moje děti není dost dobrá. Zpívám si smutné písně na tému a hom žel. Já zpívám blues na téma hom žel. Cirkus to je nádhera, cirkus to je krása, cirkus to je poezie. Cirkus neexistuje bez klaunů. Cirkus v nejhorším může postrádat slony, artisty, žongléry i lvy, ale nemůže nikdy postrádat klauna. Říkává se, ukaž mě svého klauna, já ti řeknu, jaký je cirkus. Hela hop!
šetřit na pravém místě, to je velké umění. Božena Němcová, no, to s tím pírkem, to znáte, ne? Haló? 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 Je, to jste vy, Halánku? No, konečně. Ano. Já vás volám už asi po 8. Kde poráč šmejdíte, člověče? No, jsem to já a šmejdím, no, tak obchody, velkoobchody. No, musím šmejdit, jinak bych nic nedostal, že jo? Helejte se, nechte toho, tohle to je, uvědomte si, to je spěšný hovor, prosím, ano? Spěšný. A ten musí být věcný, stručný. Ano, věcný, stručný a spěšný. No, jo? A úspěšný, no. Ano. Tak co pak jste sehnal, no? No tak moc toho není, řekl bych tedy, jak bych to sformuloval, že to je spíš málo toho je. Ale to ne, počkejte, já si to musím zkontrolovat. Tak centrifugu máte? Ne, centrifugu nemám. Centrifuga není? A co s dymadýlko? S dymadlo bylo nějaký? S dymadýlko bylo, ale taky už není. Tak už ne. A co přehrady? Přehrada nějaká? No přehrady jsem se snažil, ale to nevyšlo nějak. Nevyšlo to, jo. A kovadlinu máte? Kovadlinu jo, tu nemám. No. Nemám. Kovadlinu nemáte. A prosím, co máme ještě, tak jsme tady měli. Já si to musím odškrtnávat. Moment, ne, nespěchejte na mě. Násypku HB 386. 1291 máte? Jo, tak to HB jsem viděl někde, ale ty číslice byly nějaký jiný, takže to nevyšlo. Takže jste ji nevzal? Ne, nevzal. No, dobře. A co automatickou motiku máte? automatická motika, tu jsem viděl, no. Ale nebyla tak automatická, jak vy jste se domníval. Ona je jenom poloautomatická a musí být u ní kopáč, který automaticky nejde. No, tak to nic, tak to neberte, to škrtám, ano. Protože kde bych sem sehnal kopáče, že jo? Ano. No, co jste vůbec sehnal? No, sehnal a teď se podržte, no. 3 šroubky. Ale nádherný. Počkejte, moment, Halánku, a měl jste je napsaný? No, já jsem tušil, že se mě takhle ochechulózně zeptáte. No, neměl jsem je napsaný, ale koupil. No vidíte, tak si je zaplatíte ze svýho, abyste věděl, rozumíte? No. Takhle se hospodařit nedá totiž. No. Ano, já rozumím, zaplatím samozřejmě ze svýho, no jistě, zaplatím je ze svýho, ale až je uvidíte a budete škemrat, budete dolejzat, tak nedám. Poslouchejte, Halánku, vy si na mě dejte pozor, už jsem vám řekl jednou, že tohle je spěšný hovor, tak neříkejte nedám, když stačí říct jenom jednou souhrně nedám, ano. No, víte, tak... kolik stojí takový dvě slova při spěšným hovoru? No, to si dobře představit, to bude asi spousta peněz, no, že? No, tak vidíte. Tak já to příště udělám takhle, že řeknu nedám a to třetí vynecháme a tím pádem ušetříme, no, že? Halánku, podívejte se, proč já vás volám, proč já s vámi potřebuju mluvit? To je takhle, podívejte se, oni nám sem teďkon předisponovali nějaký peníze, rozumíte? Takže vy teď máte k dispozici, počkejte, já vám to řeknu přesně, tady vy máte k dispozici 500 000 786 korun 30 halířů. Kolik jste to říkal těch halířů? 30 halířů? Co se zajímáte zrovna o halíře? No tak kvůli halířům je přece vždycky brajgl, že jo? Vy nám musíte za ty peníze něco nakoupit, nebo nám to propadne. No jo, tak vám se to řekne nakoupit, ale co? Už se zase opakujete, no. Jaký pak ale co? Tak řeknu jednou ale co a stačí to, ne? No. Krátce a stručně. Ano, říkám ale co. No a konečně. To, no. No jo, no ale co, no co. No vy jste v Praze, vy si musíte poradit. Poptejte se. No tak já jsem se ptal. No a? No a taky jsem měl řadu nabídek. Teda no. Řadu, nějaký nabídky jsem měl. No. Měl jsem třeba, mě nabízeli zánovní zvony. No. Zvony? No Na co zvony? No na co zvony, to já nevím na co, ale cenově se nám vejdou nádherně do plánu. No, cenově. Takže... A co ještě jste tam měl? A ještě šraňky, fungl nový šraňky. Se šraňkama, bo co budeme dělat se šraňkama? Se šraňkama, no to chce nápad, třeba, já nevím, do závodní jídelny, takhle ke vchodu jako ozdobný vstup takovej, že jo? To není, ne, do závodní kuchyně potřebujeme spíš talíře a vidličky. Kuchaře bychom potřebovali. Kuchaře, ne, kuchař by tam nebyl? No, ne, kuchař by tam skutečně nebyl, ale kuchařku jsem viděl. Haló, mluvíte, prosím.
Ano, mluvíme. Já mluvím, Haránek kecá. Tak k věci je to spěšný hovor. No, tak dobře, tak když kecám, tak to je všechno. To je úplně všechno. Halánku, člověče nešťastná, za co já vás platím, to jste nějaký nákupčí, teď vy jste nesehnal, člověče, vůbec nic? Za celou tu dobu nejste vůbec k ničemu. Jak to, že nejsem k ničemu? Já jsem sehnal přece, když jsem říkal, 3 šroubky, ale až je uvidíte, nádherný. Počkejte, opravdu nádherný, říkáte? Překrásný. Halánku, víte co? Podívejte se, kupte těch šroubků asi tak za 500 000, jo? Přece ty peníze nenecháme propadnout. Mne táta s mámou učili, když byl jsem malý knot, že kdo si s prací pobílí, ten všude přijde vhod. A šetří-li a ukládá, tak už je už za mlada a může mu vlézt na záda, kdo tvrdí, že je škod. Kdo šetří, má zaci a písnička tahle mu patří. A kdo s ní se vrací, ten může se taky tak mít. Jsou na Vltavě rybáři a nad řekou je most. Když rybáři se nedaří, tak nikdy nemá zlost. A dalek je všech rozepří, neb ví, že nervy ušetří, když za deště i po věcí si zpívá pro radost. Kdo šetří, má zaci a písnička tahle mu patří. A kdo s ní se vrací, ten může se taky tak mít. Já znám i jiné zábavy a nerad sedím pod. Já pro pírko a pro zdraví zas přeskakuju plot. A i když doba jiná je, tak neruším tím partaje. A proto ať jde do háje, kdo tvrdí, že jsem škod. Kdo šetří, má zaci a písnička tahle mu patří. A kdo s ní se vrací, tak ten může se taky tak mít. Zajímavý zpěvák, neznám. A nadanej tedy, opravdu. Já bych navrhoval, aby dítka školou povinná vypočítávala v hodinách početní zdravovědy, jak to vlastně bylo s tím pohádkovým otesánkem. Pokud se dobře pamatují, tak otesánek spolikal. Mísu buchet, mámu, tátu, stádo ovcí, žebři nějaký s koňma a ještě nějaké drobnosti. A to prosím všechno, protože tehdy zdravověda nebyla ještě na té patřičné úrovni, taky Rajko Doleček ještě nebyla tak dále. Že? Nebo například ten bumbrlíček, anebo ten z těch 3, jak byl ten bystrozraký, ten široký, že ano. Pravda je tedy, že se zasloužil o prince, když vypil to moře, ale zase zanechal strašnou spoustu potomků. Podívejte se, zajděte si někam do pivnice, třeba k pinkasu, nebo ke dvou kočkám, nebo k sojkům. Je tam někdy nějaký bystrozrakej? Ne? Bystrozrakého prosím neviděti! Ano? Dlouhého neviděti. Za to tedy širokých je tam veliká spousta. U každého stolu nejméně jeden. Ale oni totiž širocí nemají to tak lehké. Víte, tuhle tam přišel jeden pán a povídá číšníkovi, pane vrchní, přineste mi žraloka na oříškách. Vrchní říká, nemáme, bohužel. Říká, no tak mi přineste z mečníka ouška na oleji. Nemáme, bohužel. Prosím, tak mě přineste tresku ve vlastních slzách. Nemáme. A ten pán povídá, no tak prosím. Tak může se člověk nějakým způsobem zdravě držet? Já jsem chtěl, na mou duši, že jsem si chtěl dát rybu, je to kaloricky únosné, ne? Víte co, tak mě přineste knedlík, zelí a vepřovou, no. Samé tučné, tučný. Mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plný dívek a dětí a je líný letní den. Kam půjdu?
jedu dál, až se probudím a vstanu. Probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v obilí. A zdá se mi právě, sen jak přímo z láhve starou režnou popím. O ladý, ještě mám půru času, mám půru času, a tak spím v obilí. A zdá se mi sen plný dívek a dětí, dívek a dětí, a je líbý letní den. O ladý, ještě mám půru času, mám půru času, a tak spím v obilí. Vstanu, mám ještě stihnout kdesi cosi, slyším zvonit kosy, už mi kosí obilí, já vím strniště, jak nůž do zad tlačí. Děkuju, to stačí, zbudili mě právě včas. Babiččin chléb, plátno a rozum nejlepší, neboli děvuchu žádej o hubinku, paní mámu o krajíc a babičku o radu. Já nechci od vás tak moc, já bych chtěl slyšet nějaké vaše oblíbené přísloví. Sedávej, panenko, v koutě, budeš-li hodná, najdou tě. No zní to krásně, ale potvrdilo se vám to taky mezi náma v životě, vyšlo vám to? Do puntíku, mládenče. Mládenče, říkáte? Paní Masopustová, nasejte si brýle. No, no vidíte. A dobře, a co takhle dřív, řekněme tak před 40 lety, to vám taky vycházelo? No to bych tady neseděla, neměla 6 vnoučat. Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plnej báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony vtipap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. Když vzpomínala, tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báje
slušnou ženskou vezme báječnej chlap. Tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony z typa. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Tenhle příběh je pravda a s ním svůj klobouk, jestli se mám hal. Že jsem potkal jednu dívku a tu dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak pohádka z oříšku královny mám. Že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Mají báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony v nipap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony chlipa. Nechval mě dne před večerem, čili nekřič hop, dokud si nepřeskočil. A nebo chcete-li, kdo se směje naposled, ten se směje nejlépe. Zkrátka a dobře, v nejlepším přestaň. A protože přísloví a mudrosloví jsou dnes naším pánem, máme tady zvonec a našemu záběru jest konec. Byli jste výborní. Vážení a milí diváci, vezměte vtip a rozum do hrsti, vymýšlejte mudrosloví a posílejte nám je do televize. Nejlepší a nejvtipnější z nich spatříte v našem příštím pořadu. Směle do toho, neboť odvážnému štěstí přeje. Kdo se bojí, nesmí do lesa a schutí do toho a půl je hotovo. Zlomte vás. Zkušenost a moudrost dědů dodala nám abecedu, co se dělat má. Třikrát měř a je to nutné, mistr tesař též se utne, pod svícnem je tma. Jistě také máte za to mlčeti, že je vždy zlato, to je výchova. S tím se ovšem sotva kryje líná huba, neštěstí je holé. Docela. Protože přísloví chytrému napoví, za ruku to vodí. S každým dá si velkou práci, radí v každé situaci, ovšem jen když se hodí. Dobrý tovar sám se chválí, ale zdrž se samochválí, za omyl pak plať. Rovný rovného si hledá, hodná pana v koutku sedá, teď mi babo rať. Ten, kdo špatně vybírá si, potom asi rve si vlasy, neboť vedle šlá. Kdo si z mnoha vybral, prý má správný odkaz, paměti má, je to šťastný chlap. Protože přísloví chytrému napoví, za ruku ho vodí. S každým dá
si velkou práci radí v každé situaci, ovšem jen když se hodí. Ochotně ti radu dává, pomohla ti třikrát sláva, ovšem jen když se hodí.